Vítám všechny, kteří rádi sledují má videa. Dnes vám chci představit několik nožů na jednou a to s plánem prostě popsat nějaké pocity z nožů. Takže začnu tady u tohoto nože a hlavně ještě chci říct, jakým zvláštním způsobem někdy může vzniknout nůž. Před nějakou dobou jsem si koupil Gerber Big Rock a bylo to s tím plánem, že jsem chtěl nějaký opravdu, ale opravdu pevný nůž. A hlavně jsem ho chtěl za celkem dobré peníze a tohle co ten Big Rock splňoval. Jenomže se mi stala taková věc, že hned z kraje jsem té pevnosti natolik věřil, že jsem s ním hodil. A to nekecám, hodil jsem s ním dvakrát. Jednou se zabodl, po druhé se odrazil od vyvraceného pařezu, který byl vlastně čelem ke mně. A ten pařez a ten nůž se vlastně hned zlomil. Zlomil se přesně tady v tomto místě. Samozřejmě jsem na něho nadával, koupil jsem ho na výstavě, takže jsem to neměl nějakým způsobem jak reklamovat, nevěděl jsem přesně ani od koho jsem to koupil. Nakonec jsem se na další výstavě dozvěděl, že jsem to koupil od nějakých kluků z Brna, kteří mi pak řekli, že by mi to reklamovali. Ale mezi tím jsem uvažoval, jak bych ten nůž dokázal ještě vlastně využít. Takže nůž byl tady v tomhle místě zlomený, tady těsně, přesně v místě té střenky byl zlomený. Tak jsem uvažoval, co s tím udělat. Ten nůž má takové originál gumové střenky. A teď už přejdu k tomu noži, který jsem vlastně vyrobil. Tohle to jsou střenky toho nože, původního Big Rocku. A v té chvíli mě napadlo vyrobit si, projede vlak tady, takže musím chvilku počkat. Takže mě napadlo vyrobit si nůž asi tak ve velikosti A2, takový pořádný macek. Takže opět ze sekáče jsem vyrobil takovýhle nůž. Rukojeť má přesně podle tvaru toho Big Rocku, protože jsem vlastně využil ty gumové střenky. Je o něco širší ten materiál. Zase to je využité, už jsem z toho mnohokrát něco dělal, bylo to ze starého takového sekáče. A nůž je perfektní, protože je to takový kus pádného nástroje. No. A protože mám rád věci, které jsou levné a moc se do nich nemusí investovat a hlavně se člověk pak o ně nemusí bát, takže vlastně vyrobil jsem ten nůž i takovou metodou šup, že se vlastně to šlo velice rychle. Ale vznikl z toho nůž, který docela rád používám, nenosím ho opravdu často, ale a to chci právě říct, to je na něm dobré, že si ho nemusím nějakým způsobem vážit. Další věc, vyrobil jsem k tomu obyčejné, ale naprosto obyčejné pouzdro z novodurové trubky. Není to samozřejmě žádný kajdex nebo něco takového, ale prostě plní to perfektně svůj účel. A co se mi na tom noži líbí, že vlastně do batohu je strašně placatý, krásně se mi vleze kamkoliv do batohu. Takže to je první myšlenka, kterou dneska chci ukázat, že vlastně nemá cenu moc investovat do nožů. Ale samozřejmě, pokud si chcete udělat radost, tak si nůž kupte, jaký chcete. A teď změním myšlenku a chci se vlastně naorientovat, že člověk má jakoby více nožů většinou, nebo někteří mají více nožů a já patřím teda mezi ně. A jsou to třeba nože, které si člověk vyrobí. A chci se dostat k té věci, že chci vysvětlit tu oblibu těch nožů. Nemám rád věci, které jsou jakoby moc drahé, i přesto jsem si pořídil nějaké nože, které docela myslím, že nejsou úplně levné. Takže k těm nožům patří například F1 od Falkknife. Je to strašně pěkný nůž, dobře se používá, materiál je nesporně úplně perfektní.
Ale bohužel je ta cena jeho je taková, že mám k němu takovou úctu, že si ho docela vážím a tím pádem ho moc nenosím. Nosím ho jenom na takové akce prostě, kde vím, že se nic neděje špatného. A další věc, nenosím moc sebou nože ani které jsem sám vyrobil. A je to například nůž, který jsem naposledy předváděl, takového finského typu, který je vyrobený, nevím proč to zrovna musí lítat a jezdit takové nějaké, teď tu letí nějaké letadlo nad námi. Takže je to nůž, který jsem nedávno předváděl, ale vlastně taky ho docela nerad nosím do přírody, protože si ho vážím za to, že jsem si ho sám vyrobil. A taky bych o něho nechtěl přijít. Je na tom strávena spousta práce, které by mi bylo líto ho zničit. Takže nakonec jsem se dopracoval ke kombinaci, že ze všech svých nožů, které vlastně já vlastním, tak mám nejraději tenhle ten obyčejný Big Rock. Ten nosím většinou v batohu, nikdy ho nemám zapasen, jedině v případě, že ho používám třeba častěji, tak si ho dám zapas. Takže tohle je jeden z mých nejpoužívanějších nožů. O něco menší nůž, který se mi osvědčil, tak je nůž, který jsem si koupil za docela dobré peníze, protože jsem ho koupil v bazaru. Vyrobil jsem k němu dřevěné střenky a je to nůž kabar. Nosím ho vlastně zavěšený přes jedno rameno a je vlastně tady takhle na boku, takže ho kdykoliv můžu tadyhle z boku vytahovat. Tenhle je taky můj velice oblíbený nůž. Dobře se s ním škrká, nemám strach s ním škrkat, protože ho můžu klidně. Nevadí mi, když ho zničím, koupil jsem ho za pár korun z bazaru. A jako třetí, můj nejoblíbenější nůž je Victorinox, který nosím v kapse. Na horách, ve městě ho většinou nenosívám. A pokud jsem na horách, v lese nebo někde, tak ho mám v kapse. Zase jsem si ho upravil, ten nůž. Tady původně na tom noži bylo ještě ta pojistka pro šroubovák. Tu jsem zbrousil, aby to tam nebylo zbytečně. A navíc jsem zbrousil to očko, které tady je na šňůrku. Protože to vlastně taky moc nepoužívám. Nebo přestal jsem to používat. Takže nůž se stal úplně hladoučký a může se dát krásně do kapsy a nikde netlačí. Takže to je tři mé nejpoužívanější nože a nejsou to nejkrásnější nože a vůbec se za to nestydím. Myslím si, že tyhle ty tři nože, tenhle ten je pevný, můžu do něho třískat, cokoliv. Tohle je taky pevný nož, vůbec si toho nebudu bát. A jako najemnější práci mám tady takovýhle ten nožík na mazání, na chleba, na cokoliv. Takže tohle to nepoužívám, protože je to ruční práce, nebo používám teda, abych to zase takhle neřekl. Používám, ale vážím si toho nože. A to mě docela limituje. A tenhle nůž je zase cenově prostě je dostupný, není nějak super drahý, ale mám k němu, teď to je nakladní vlak, ten pojede trošku déle. Vybral jsem si dneska skutečně špatné místo na natáčení videa. No a tohle to je vlastně ten A1, moc se mi líbí ten nůž, nic proti němu nemám. Nedrží se úplně nejlépe, je trošku úzký, ta ergonomie by mohla být mírně lepší, ale je to výborný nůž, skladný, fajný nůž. Takže tohle to je taková série nožů, která je v různém protikladu k sobě. A ve skutečnosti jsou to velice podobné nože a jsou všechny dobré, žádný z nich nemá nějakou chybu.
A ještě ho doplním tu sérii tady o naposledy o tady ten velký. A myslím si, že je to všechno dohromady. Takže pokud bych si vzal do lesa třeba tyhle ty dva, bude mi to stačit. Vezmu si ty tři. Pokud budu chtít něco většího místo tohohle toho nože, si vezmu tento nůž, udělám s tím daleko víc práce. Takže teď se vás chci zeptat, nebo na váš názor, vlastně na to, jakým způsobem jaký máte vy vztah k nožům, ať si to zhodnotíte, a jestli někdy má smysl investovat do nože. Investovat do nože podle mě má cenu jedině v případě, že si ho člověk sám vyrábí. A ta výroba většinou nemusí zase být až tak nějak drahá. Buď se dají koupit čepele, nebo se dá pořídit nějaká levná ocel, nebo nemusí být levná, ale prostě každý nůž řeže a s každým nožem uděláte práci. Možná, že s ním neokouzlíte svoje kamarády, jak byste chtěli, ale tu práci ten už zastane každý. Takže to je tak všechno, co bych dneska chtěl říct. Bohužel tady dneska jezdilo spousta dopravních prostředků, ale snad mě tam bude slyšet. Tak jo, mějte se moc pěkně a ahoj. Docela brzo zase něco natočím. Ahoj. No, ještě mám takovou věc, ještě bych vás chtěl poprosit, pokud byste mi mohli napsat nějaké ohlasy, kterým se ty moje videa líbí nebo nelíbí, byl bych rád, pokud byste mi tam aspoň něco malinkého napsali, aspoň pár vět. Jo, tak jo, díky moc, ahoj. Ještě jsem něco zapomněl říct. A ještě tady k tomuhle tomu noži potřebuji říct jednu důležitou informaci. Když byl zlomený, dlouho mi ležel nečinně ve dvou půlkách. A po nějaké době jsem se rozhodl, jenom tak ze srandy, prostě jsem ho vzal a svařil jsem ho. Narychlo jsem k němu vyrobil z pertinaxu obyčejné střenky. Někteří nožíři používají pertinax a vychvalují to, mi se to moc teda nezdá, ale prostě je to dobré, pevné. A od té doby ten nůž slouží. Zpátky jsem ho zakalil po tom svaření a od té doby slouží. A důležité je, že už se mi nemůže zlomit, protože zlomený už jednou přece byl, ne? V tom je ta myšlenka.